Posloucháte báseň na každý den. Šestnáctého června 1971 se narodil básník Vladislav Reisinger. Vladislav Reisinger, nic ti to neubralo. Ty jsi tak neurvale krásná, rozsuchaná jako černý ořech, oči jak ocucané hašlerky, temné, ale se světlem tváře hebké, nepřeslazené. Postoji rozhodném do boků prsty, avšak na prsou tkanina nerozhodném boji. A tvůj život v oblouku nového života dme se. Jsi tak neurvale krásná a tvůj dech je žesťový, tak jako pozouny. Stehy bez nití. Poezie je jako rys v lese. Málo kdo ho potkal, je ovšem důležité, že tam je. Poezie je krejčovská pana, která se dá bez následků protrhávat ze všech stran. Akupunktura mrazem. Oči rysa v lese tě uvidí dříve než ty jeho. Nakonec žulovou houbou mít křížem krážem prsa, rozkrok, obličej. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.